Vítejte u dnešního videa z projektu Přijímačky s přehledem. V tomto i dalších videích se budeme věnovat řešení příkladů z Cermat testů. Dnešní úloha pochází z letošních přijímacích zkoušek v prvním řádném termínu, tedy v roce 2024. Zadání je následující. 5 švadlen pracuje stejným tempem a splní zakázku za 24 hodin. Vaším úkolem je zjistit, za jak dlouho zvládnou 4 švadleny o polovinu větší zakázku. Pojďme si ukázat, jak tento typ úloh řešit pomocí trojčlenky. Ale nejdříve si něco řekneme ke trojčlence. Ta se používá, když známe vztah s 3 jinými hodnotami, což v našem případě znamená 5 švadlen, 4 švadleny, to jsou 2 podobné údaje, a nějaký časový údaj, který je v tomto případě 24 hodin. A chybí nám tedy ten čtvrtý příklad, respektive čtvrtá hodnota, a to je časový údaj pro 4 švadleny. K tomu bude dobré vědět, co je přímá a nepřímá úměrnost. Přímá úměrnost znamená, že hodnoty rostou nebo klesají společně. Když se jedna hodnota zvětší, druhá se také zvětší, a to stejným poměrem. Například, pokud máme jedno jablko, které stojí 10 korun, kolik budou stát 4 jablka? Tedy čím více jablek, tím více korun. Když těch jablek bude mít 10, tak 10 krát 10 korun je 100 korun. Pak tu máme nepřímou úměrnost. A to znamená, že čím více máme jedné veličiny, tím méně potřebuji té druhé. Například máme 5 dělníků, kteří zvládnou práci za 10 hodin. Jak dlouho by trvala práce 2 dělníků? Tedy méně dělníků znamená více práce a tím pádem jim to bude trvat delší dobu. Neboli méně dělníků, více hodin. Nyní se tedy podíváme na řešení samotného příkladu. Nejprve si vypočítáme, jak dlouho by trvalo 4 švadlenám splnit původní zakázku, kterou 5 švadlen zvládlo za 24 hodin. K tomu využijeme tedy trojčlenku. Máme 5 švadlen, které zakázku splní za 24 hodin. Víme, že čím méně švadlen, tím více času to bude trvat. Tento vztah je tedy nepřímo úměrný. Zapíšeme si ho takto. Naznačíme si šipky úměrnosti, kdy naše první šipka bude směřovat od neznámé x hodin ke druhému číslu, tedy 24 hodin. A jelikož je to nepřímá úměrnost, tak na druhé straně jde šipka opačným směrem, tedy od hodnoty 5 k hodnotě 4. Nyní si hodnoty sepíšeme do rovnice. Začínáme na levé straně u začátku šipky, tedy píši 5 lomeno 4, neboli 5 čtvrtin rovná se neznámá x lomeno 24, neboli x 20 čtvrtin. Teď osamostatníme neznámou x tím, že celou rovnici vynásobíme jmenovatelem na pravé straně, tedy vynásobíme celou rovnici 24. Na levé straně nám zůstane 5 čtvrtin krát 24 jednin. Rovnou jsem si z toho udělal zlomek, aby se nám to následně lépe počítalo. Rovná se neznámé x. Teď máme na levé straně součin zlomků, které umíme spočítat. 5 x 20 je 100 a 5 x 4 je 20, což nám dává 120 lomeno 4. A to je jako kdybychom dělili 12 děleno 4, tedy 3, a sepíšeme 0, tedy 30. Výsledek je, že 4 švadleny by stejnou zakázku zvládly za 30 hodin. Když jsme zjistili,
že 4 švadleny stejnou zakázku budou dělat 30 hodin, tak teďka se můžeme podívat, jak by dlouho dělali 1,5 krát větší zakázku. Pro ty z vás, kterým to pálí o trošku víc, tak už vám je asi jasný, že stačí vynásobit 1,5 krát ta doba 30 hodin a máte výsledek. Ale my si tady rozebereme pomocí trojčlenky, jak to máte zapsat a jakým způsobem byste se k tomu dostali. Teď si tedy vypočítáme, za jak dlouho by 4 švadleny zvládly zakázku, která je o polovinu větší. Pokud už víme, že 4 švadleny by původní zakázku zvládly za 30 hodin, musíme čas úměrně navýšit o 50%, protože práce je o polovinu větší. Znovu si tedy zapíšeme pomocí trojčlenky. Tentokrát se bude jednat o přímou úměrnost. Čím větší zakázka, tím déle to bude trvat. Úplně podobně, jako to bylo vysvětleno s těmi jablky. Zápis je tedy následující. Naznačíme si šipky úměrnosti, jelikož se jedná o přímou úměrnost, obě šipky budou směřovat stejným směrem. Jedna od neznámé hodnoty x k původnímu času 30 hodin a druhá šipka od zvětšené zakázky 1,5 k původní zakázce 1. Hodnoty si opět sepíšeme do rovnice. Začínáme vlevo, kde píšeme 1,5 lomeno 1, neboli 1,5 krát větší zakázka se rovná x lomeno 30, tedy x třicetin. Teď osamostatníme neznámou x a celou rovnici vynásobíme jmenovatelem napravo, tedy 30. Dostáváme na levé straně 1,5 krát 30 se rovná neznámé x. 1,5 krát 30 z hlavy vypočítáme tak, že půlka ze 30 je 15 a následně 30 a 15 se rovná 45. Výsledek tedy je, že na o polovinu větší zakázce by 4 švadleny pracovaly 45 hodin. Výsledek je 45 hodin. Shrnuto a podtrženo, pro výpočet jsme využili trojčlenku. Nejprve jsme zjistili, jak dlouho by trvalo 4 švadlenám splnit původní zakázku a poté jsme tento čas upravili pro zakázku 50% větší. Výsledkem je 45 hodin. Doufám, že vám toto vysvětlení pomohlo a že jste si zopakovali trojčlenku. Pokud se chcete naučit více takových postupů, přijděte se k našemu projektu Přijímačky s přehledem a nezapomeňte odebírat tento kanál a sdílet toto video vašim spolužákům. Mějte se krásně a matice zdar. Ahoj!